speciální trubka pro podlahové vytápění, zvyšuje výkon a účinnost tepelných čerpadel. Jak vidíte, principem je tato speciální příchytka, která zdvíhá trubku, vyzdvihuje trubku doprostřed betonové mazaniny nebo anhydridu. Tím pádem trubka je obtékaná krásně ze všech stran betonovou mazaninou nebo anhydridem, takže ten přenos tepla je daleko lepší. Zahraniční v odborné literatury uvádí o 15% lepší náběh podlahového topení. Jo, takže je to ideální dávat to na karisítě, tím pádem se vám vlastně ještě zpevní plocha podlahového topení a ten přenos tepla je mnohonásobně lepší. Trubka je masivní, šestivrstvá. Takže to je vysoce odolná věc. Podlahové topení děláte jednou, nikdy už ho nevyměníte, takže je dobré udělat ho důkladně. Teplonosná plocha u tohoto podlahové topení je zpravidla 2,5x až 3x větší než běžné podlahové topení, takže vlastně zvyšuje se účinnost přenos tepla, účinnost teplných čerpadel, účinnost zdrojů. Dodáváme, vyrábí se už 15 let, takže je to vyzkoušená, osvědčená věc. Jednoduchá montáž i pro instalaci své pomocí, jak vidíte. Vyzkoušená věc s kyslíkovou bariérou samozřejmě. I pro instalaci své pomocí, i v průmyslu se to používá. Vytápění kostelů, skladů, i pod zakladače. Není problém 2-3 tuny nosnost na 1 m2.